Takže dobrý den, my vás tady s kolegou Martinem Hankerem vítáme na poslední přednášce v tomto semestru. A v podstatě, protože se tady věnujeme, no, protože se pokoušíme o nějaký takový coming home na závěr toho semestru, o orientalismu, o postkoloniálních teoriích, o příkladu z různých kultur, prostředí a podobně, tak jsme se v těch posledních přednáškách se zkoušíme vracet k nám do Čech. Konkrétně to byla ta minulá přednáška pana kolegy Báčka a vlastně, která byla zaměřená tedy na literaturu a ta naše přednáška je zaměřená na duchovno. Ono, mapování toho duchovna u nás je poměrně problematické i z metodologického hlediska a my jsme si řekli s kolegou Hankerem, že uděláme takovou lehkou, takový náznak, nějaké case study, která se bude týkat tedy hlavně Tibetu a tibetských motivů. Jednak protože jsme tibetanisté, nebo vystudovali jsme tibetanistiku, ale dále pak i proto, že ten Tibet, nebo že se domníváme, že panuje takový intuitivní pocit, že ten Tibet je s nějakou, řekněme, alternativní spiritualitou u nás jaksi spojován poměrně často. Takže proto jsme si jej vybrali. Já tě, Martine, poprosím o další slide. A ten shrnuje, o co bychom se v přednášce chtěli pokusit. My bychom naznačili jako některé tibetské motivy a nebo tibetské inspirace a vlastně to, jak se prolínaly do českého prostředí nebo české spirituality. Chtěli bychom navázat na to naše předchozí povídání, kde jsme si ukázali takové dvě polohy, vlastně v kterých se, nebo pak kolega Hanker ukazoval více poloh, ale dvě základní polohy, v kterých se je možné ten Tibet jaksi nalézt v takovém tom západním, možná bychom mohli říct, orientalistickém diskurzu. A to je tedy jaksi nějaký stereotyp muzea, nějakého zaostalého, krutého místa a podobně, kde prostě ožívá středověk a tak dále. A potom stereotyp naopak nějaké země, v které jaksi je uložen na nějaká moudrost nebo nějaké duchovní bohatství, o které se tady nám, o kterém se na západě nám asi ani nezdá a které nás fascinuje. A kterého se možná v určitých oblastech zkoušíme spíše zmocnit, než k němu přistoupit nějak jako jinak. A vlastně my jsme o tom s kolegou Hankerem napsali takový článek do Dingiru loni, kde jsme vlastně trošku ukazovali nebo si hráli s takovou myšlenkou, že ty tibetské motivy v české spiritualitě se tak jakoby posunuly od určitých, řekněme, tajemství a takového toho šangrelského pojetí, které by bylo typické pro, můžeme asi říct, západní ezoteriku a vlastně které si tak nějak jako jsme si my vpletli do té naší, řekli bychom, patchworkové spirituality, a která se týkala spíš jakoby jednotlivců a menších skupin, aspoň teda před rokem 89. A vlastně, a pak jsme měli dojem, že se to posunulo, nebo že došlo k takovému zlomu, kdy se ten Tibet, řekněme, spirituální stal až jakýmsi zbožím nebo produktem prodávaným na tom, čemu se někdy říká spirituální tržiště. Ale ta metafora toho tržiště je zajímavá a ještě se k ní vrátíme, pokud na to nezapomeneme teda během přednášky nebo můžeme v dotazech. To celé téma jsme chtěli trochu propojit s orientalismem a vlastně položit si otázku, jestli je to orientalismus a v jakém smyslu a jestli ten orientalismus je vlastně pro pochopení některých těch věcí, o kterých se budeme bavit, vhodným nástrojem. A plus jsme ještě chtěli lehce akcentovat to, zda jak si tento vývoj nebo tyto trendy, které pozorujeme u nás, jsou nějakým způsobem unikátní. Ať tedy už co do našeho prostředí, anebo co do toho motivu Tibetu, a nebo jestli prostě jde jenom o nějaké třeba tendence, řekněme, nových náboženských hnutí nebo něčeho podobného, které jsou v podstatě univerzální a nejsou třeba zas tak udivující. Jestli tedy do jaké míry onen nějaký český Tibet existuje a do jaké míry je to třeba jenom
nebo třeba nějaké naše zkreslení nebo dojem. A tady vyvstává poměrně velký problém. Jak vlastně takovouhle věc zkoumat? A protože tady jako na to není až tak moc zdrojů. Kdybychom se chtěli zabývat třeba tibetskými motivy u nás v těch posledních, řekněme, 120, 130 letech, tak vlastně k čemu bychom se měli obrátit? A ono je to takové, že, a to je obecně problém, třeba docela zajímavě o tom mluvil i religionista Zdeněk Vojtíšek, který zkoumá nové náboženské hnutí. My jsme to s ním i trochu konzultovali a vlastně ono je to problém u těch nových náboženských hnutí. Tam se to týká dost často poměrně malých skupin lidí. Já to ještě zkusím tematizovat, až se budeme bavit o nějaké časové ose. A vlastně také nezůstává mnoho nějakých dokumentů nebo takovýchhle věcí. Takže co s tím? Ona vlastně, některé zdroje můžeme pokládat za primární, řekněme nějakou publikovanou literaturu, plus třeba ještě něco se občas objevilo i v samizdatu, tohle byla velice bohatá a myslím, že ne úplně zmapovaný prostor, ať už teda ta literatura nebo ten samizdat, a dokonce i v Národní knihovně byste mohli mít problém narazit na věci, které se ještě prodávají v antikvariátech. Tedy jde asi usoudit, že ty náklady byly poměrně velké. Potom existují různé jaksi vzpomínky nějakých pamětníků a třeba nějaká oral history by v téhle oblasti mohla být nesmírně zajímavá. Samozřejmě už ty pamětníci těch začátků už tady s námi nejsou, nicméně něco se nám dochovalo a potom by mohly existovat určité archiválie, které jsou ale jako poměrně vzácné, vlastně neprozkoumané, dost i nesourodé a samozřejmě existuje tady jako velký problém vlastně toho, řekněme, individuálního a kolektivního v dějinách a toho, jak hodnotit to, čemu by třeba mikrohistorikové říkali egodokumenty. Čili, ale zase to na druhou stranu to může mít určitý potenciál, stejně jako třeba by mohly mít potenciál i časopisy týkající se západní ezoteriky, které u nás vycházely poměrně hojně a je to také vlastně, mohli bychom říct, podstudované téma. Samozřejmě ten problém je i s těmi sekundárními zdroji, protože pokud vím, tak o těchto věcech neexistuje mnoho publikací, které bychom mohli označit jako, řekněme, nějaké akademické a dost často jsou ovlivněné vlastně postojem těch autorů a někdy mývají i jiné, řekněme, problematické momenty z hlediska historické metodologie. A jejich autoři jsou někdy občas skeptičtí. Třeba takový ten přehled nových náboženských hnutí od docenta Vojtíška z roku 2004, tak on osobně, když jsme se o tom s ním bavili, tady s Martinem, tak ho označil za už neaktuální a za v podstatě telefonní seznam. Takže samozřejmě k těm zdrojům je to jako trošku problematický moment. A my jsme se rozhodli udělat jedno takové zkreslení, které je poměrně velké, ale pro nějakou přednášku našeho typu a pro nějaký úvod vlastně do přemýšlení o tomhle tématu by mohlo stačit. A to, že jsme prohlásili, že český Tibet je do značné míry to, co jsme si o Tibetu nebo s čím jsme se mohli setkat vlastně ve věcech publikovaných česky. Což samozřejmě není totéž a ten vliv třeba toho německého prostředí a vůbec jaksi německých publikací by bylo vhodné ještě akcentovat více, ale to už nám neumožňují ani naše jaksi tady časové, ani výzkumné možnosti udělat nějak podrobněji. My to teďka rozdělíme do takových dvou částí. Já se pokusím shrnout velice stručně nějaký vývoj do roku 89 a Martin po roce 89 a ještě k tomu potom udělá nějaké obecné komentáře. To je velice pracovní rozdělení, které jsme si udělali a které spíš jako potom budeme různě spochybňovat a hrát si s tím. Nicméně v té první fázi bychom teoreticky mohli vnímat Tibet jako jakousi onu Shangri-Lu, takové to bájné místo, o kterém mluví ezoterikové. Později po roce, řekněme, 48 spíše jako muzeum a potom po roce 89 to, co kolega Hanker označoval vlastně
vlastně na základě, tuším, že studie Martina Brojena jako Dharmala. A o tom se ještě podrobněji pobavíme. Tak teďka já jsem to rozdělil na takové dvě věci, jako událost, nějaké události a nějaké, řekněme, publikace, které vycházely. A zkusím to jako velice stručně nějak tematizovat. Asi zásadní datum pro to pojetí Tibetu, pro to, co formovalo pojetí Tibetu, bylo v roce 1875 vznik teozofické společnosti a vliv Madame Blavatské. To byl prostě vliv, u kterého mám pocit, a myslím, že to není jenom pocit, který ten obraz Tibetu, jaký jsme třeba i dostali u nás, formoval až hluboko do 90. let 20. století. Vlastně k nám se to dostalo spíše přes jaksi německé mluvící jazykové prostředí, protože byla založena roku 1886 Vídeňská lože, tedy teozofické společnosti, a roku 1891 u nás lože u Modré hvězdy, která taky vlastně souvisela s jaksi německým jazykovým prostředím. Účastnil se toho baron Leonardi, to byl poměrně známý, řekněme, ezoterik, okultista a tak dále, mimo jiné majitel zámku ve Stráži nad Nežárkou. A potom Gustav Meyring byl takové jako docela významné jméno, který vlastně, u kterého je pěkně vidět potom i v těch textech, co jsme vám dávali, ten přístup vlastně k těm tibetským motivům, kde prostě ty tibetské motivy jaksi nebyly nějakou hlavní věcí, ale jakýmsi jenom dílkem v oné mozaice, kterou vlastně třeba teozofové sestavovali vlastně z toho, co pokládali za reprezentativní pro různá náboženství. Později vzniká i teozofický spolek, jenom tak mimochodem měl 22 zakládajících členů, čili vidíme, že tyhle věci byly záležitost poměrně malých skupin, proto se také můžou problematicky zkoumat. Také vzniká univerzália, to znamená, to byly spíš, řekněme, okultisté, nicméně i oni se podíleli na nějakých publikacích významných, jaksi z hlediska toho tibetského, zkoumání toho, těch tibetských vlivů, nebo těchto vlivů s tibetskými motivy. Potom postupně, jenom jsem tady měl ještě, vzniká orientální ústav, to je poměrně jaksi významné datum, pozemšťuje se náprstkovo muzeum, v kterém tedy dodnes je čínská a lamaistická sbírka, a v podstatě dokonce dochází k prvnímu českému pokusu žurnalisty Viktora Musika dostat se do Tibetu. Tedy nepočítáme-li Ferdinanda Stoličku, který cestoval po Ladaku, který byl geolog, a nepočítáme-li bratra Odorika Spordenone, u které neho není zcela jasné, jestli byl v Tibetu a že byl Čech. Ale vlastně tady Viktor Musik se pokusil tedy projít, jaksi překročit hranici mezi Sikkimem a Tibetem. Britská zpráva mu v tom samozřejmě jako velice si se slušně, elegantně zabránila. Tady vidíte jenom stránku z jeho deníku s podpisem tedy Maharáži a Maharáni ze Sikkimu a s pečetěmi. To byl takový jako zajímavý moment. Nicméně prvních 34 členů orientálního ústavu bylo jmenováno až roku 1927, vzniká potom archiv orientální až v roce 29, čili zase ukazuje to takovou tu dlouhou dominanci, než vlastně vznikla nějaká odborná média, publikace v češtině, tak vlastně tady hodně dlouho dominovaly takovéto ezoterické pojetí. Zajímavou věcí je pak samozřejmě i český buddhismus, kde tedy roku 38 vlastně odjíždí zřejmě první Čech, který se stal buddhistickým mnichem, jaksi na plný úvazek, Martin Novosad, odjíždí na Srí Lanku. Zase si všimněme, že se nejedná vůbec o, nebo že buddhismus, nějaký tibetský buddhismus a podobně, jde o skutečně teravádu, jde o prostě takový ten, řekněme, filozofický buddhismus, nebo takový ten buddhismus, který tehdy pokládali i odborné kruhy za takový čistší, nepověrečný a tak. Po válce vzniká Nový Orient, vzniká studium indologie, překvapivě v Olomouci, a bylo vlastně, vzniká příslušné oddělení Národní galerie, a dostávají se do Tibetu Vladimír Sýs a jeho
Josef Vaniš, takže a tam pořizují fotografie, filmový materiál, který potom byl poměrně jaksi nosný a který se i v hojné míře prodával do zahraničí, ať už do tibetanistických publikací, anebo v publikacích Artie, které vycházely vlastně v cizích jazycích. Zajímavým momentem byl vznik filmu Velká zkouška a expedice Motokovu, která tedy dělá takovou tu propagační cestu, tam jsme vám posílali odkaz při minulých přednáškách. Také začíná jaksi ten muzejní život výstavou Neznámý Tibet, kterou vlastně, na které se kromě Sise a Vaniše podílel i Lumír Jisl, což byl primárně tedy spíš zájemce o Mongolsko a o orchonské Turky. Vlastně nějací lidé se k tibetčině dostávají jako řekněme akademické úrovni až koncem 50. let, kdy Josef Kolmaš studuje v Pekingu a vlastně on byl původně, nebo on byl sinolog vzděláním a vlastně později tedy, nebo potom se začal věnovat tibetanistice. Vzniká i Tibetská knihovna orientálního ústavu, vznikají to už potom později Annals of the Naprstek Museum a vlastně kromě Kolmaše působí u nás i Kamil Sedláček, který se stal tedy v roce 68 kandidátem věd v oboru moderní tibetské filologie. Nicméně na české prostředí byl vliv Kamila Sedláčka velice nízký, protože on publikoval zásadně v cizích jazycích. No, dokonce od roku, v letech 75 byl takový paradox, možná normalizace, která jaksi na ten orientální ústav měla velice negativní vliv. Nicméně v letech 75 až 94 se na státní jazykové škole v Praze vyučovala tibetština. To byla taková ta, to byl vlastně takový trochu možná, řekněme, odborný exil Josefa Kolmaše. No, teď si zkusíme shrnout nějaké knihy a něco málo si i ocitujeme, ale to opravdu jenom velice málo. Tady asi takové první v masivnější podobě setkání nějakým Tibetem a tibetským náboženstvím byla kniha vlastně otců Wika a Gabeta, kteří tedy cestovali vlastně mimo jiné i po Tibetu a byla zde vydána v poměrně velkém nákladu. Dodnes na ní narazíte v antikvariátech a myslím si, že jde koupit za velmi rozumné ceny. Když to není jako v ideálním stavu, tak je to okolo 300-400 korun. No a takže to byl čistě tedy, to byl takový ten misionářský pohled. Tam skutečně některé epizodky jsou tam zajímavé, ale jak si tam to bylo prostě jednoznačně jako to tibetské náboženství je pohanství a podobně. Nicméně tam celá řada jako kulturních postřehů. Začínají vycházet spisy Heleny Petrovny Blavatské v českých překladech kolem roku 1900, což je zase typické prostě takové to teozofické pojetí Tibetu jako určitého. On ten Tibet, jak zřejmě měl tehdy takovou vrcholila ta jeho tajemná aura, tak zřejmě jaksi pro milovníky tajemství byl určitým lákavým, možná i nahrazením nebo doplněním třeba oblíbených kabalistických nebo oblíbených jaksi motivů ze starého Egypta, spiritismu a dalšího. No, vychází Landorova na cestách zakázaných nebo na zakázaných stezkách Tibetu, to myslím se později jmenovaly ty edice, to je čisté jako orientalistické líčení, tam byly nesmírně zajímavé stereotypy Tibetanů, ale asi na ten náboženský život to nemělo úplně vliv. Já si dovolím ocitovat část z knihy Augustina Kubese, což byl kapucínský kvardian, který navštívil hlavně Indii a který tedy jaksi je velice tvrdý a orientalisticky tvrdý. Nicméně tento postoj asi nebyl dominant. Takže Augustin Kubes píše: indičtí buddhisté neznají naprosto onoho filozofického buddhismu, který straší v knihách ani o něch pitomých bájek, které rozšiřovala židovka Blavatská a její nohsledové. Buddhismus je jednoduše pohanství, celá makavé pohanství, boha neznají, ale bohu jest v jejich božištích plno. Cejlonští bonzové poněkud již obroušení vysvětlují přítomnost buddhistických bůžků ve svatyních. Buddha vykládal své učení tak krásně, že všichni bohové k němu se zběhli a ho poslouchali.
té příčiny uznávají bohy. Tibetští lámové dosud málo otesaní, přiznávají se upřímně, že jsou to jejich bohové a nosí na prsou sošku Hanumanovu právě s takovou úctou jako Budhovu. Čili tady vidíme, samozřejmě tady je to jaksi katolický orientalismus, ale vidíme tady takový ten postoj, že ten Tibet je nějaký pozdělejší, zkažený buddhismus, jaksi toho filozofického typu, který sám o sobě tedy z hlediska jaksi kapucína také za mnoho nestojí. Nicméně, ano? Máš tušení, odkud je tam ta idea, že nosí Hanumána? Abych pravdu řekl, nemám. Nemám. Já si myslím, že to je jako, že možná on to Hanuman používal jako opravdu nějaké jako skoro až synonymum pro jako indická božstva obecně, jestli mu třeba připadalo, jako že to souvisí nějak jako s jaksi s těmi s opicí nebo nevím. Pardon, já si teda myslím, že by to mohlo být z Nepálu, protože v Nepálu došlo k jakési fúzi buddhismu a hinduismu. A když tam člověk přijde, ten Hanuman je tam všude přítomný. A právě já jsem to vůbec se četl, on putoval do Nepálu, takže tam si to mohlo poplést trochu. Ano, je to možné, ono obecně k fúzi buddhismu, ale z čeho došlo prakticky všude. Jo, tam prostě ten buddhismus v tomhle byl asi prostě v tomhle k tomu přistupoval jinak, než třeba náboženství, s kterými my máme zkušenosti. Takže jako je to možné, jako že si to pletl nebo že narážel na to, že u některých konec konců, u některých třeba poutních míst není jasné, jestli jsou, nebo není jasné. Mohou být buddhistická a hinduistická. To prostě tam jako ta propojenost je daleko větší, než my jsme zvyklí, jaksi z náboženství, která máme u nás. Tak jo, děkuju. Ale abychom se posunuli, potom vychází cestopisy a takové ty výzkumné dobrodružné věci, jako třeba cestopisy Svena Hedina. Takže to asi nebudu jako víc tematizovat. Vychází Lesného vlastně buddhismus, nicméně toto je čistě buddhismus pálijského kánonu, ten se vůbec nevěnuje tibetským motivům. Vychází překlad cestopisu Susy Rínartové, což byla vlastně evangelická misionářka, která tedy se pokoušela proniknout i do Lhasy, jinak ono obecně v tom východním Tibetu evangeličtí misionáři jako třeba manžele Sheltonovi nebo Marion H. Duncan jako dlouhodobě působili, většinou to byli lékaři a ona se teda pokoušela proniknout i do Lhasy, skončilo to dost jako špatně, její manžel přitom přišel o život, přišla přitom o malé dítě a tak, ale byla to dost charismatická postava, která jaksi na ten americký přístup třeba k Tibetu mohla mít určitý vliv a u nás její cestopis vychází také. Stejně tak prostě pak zase Sven Hedin, takové ty popularizační cestopisy, konkrétně Josefa Kořenského, to je spíš prostě jsou takové ty jaksi literatura míněná pro žáky, řekněme, základních středních škol. Potom vycházejí samozřejmě i překlady, jako třeba buddhismus Narasu Lakšmího a zase to s tibetským buddhismem nemá až tak mnoho společného. Opět zase Sven Hedin, ale tentokrát už spíše literatura. Kuriozní líčení Osendovského, který spíš také měl kontakty jaksi s buddhismem v Buriacku a v Mongolsku a vlastně tady už začíná i český buddhismus, kde tedy patrně prvním z českých buddhistů byl Leopold Procházka, který na tato témata i publikoval vlastním nákladem a v podstatě i tuším sponzoroval nebo podporoval vlastně Jnana Sata Theru, tedy Martina Novosada, který se stal potom jaksi na Srí Lance mnichem. Vychází zase další dobrodružné věci, William Montgomery McGovern v přestrojení do Lhasy. Ono se o McGovernovi říká, že to byl jeden ze vzorů pro Indiana Jonesa, čili zase prostě typicky Tibet jako dobrodružství. Vychází i Kozlovův cestopis, on tedy nebyl přímo se nepokoušel o Lhasu, ale spíš cestoval po Mongolsku, po Amdu, ale zase je takové
ty dobrodružné cesty. Ve 30. letech začíná boom vydávání překladů Alexandry David Nealové a v podstatě její tedy cesty do Lhasy, její kniha Mystikové a magové v Tibetě byla velmi vydávaná, dodnes taky seženete v antikvariátech za poměrně slušnou cenu. Vychází Hiltonův ztracený obzor, u nás tedy původně pod názvem Shangri-La. Tady asi si můžeme všimnout i takové té orientalistické grafiky na obálce. Zase román Mipam David Nealové, velmi oblíbená a dodnes vydávaná věc. A vychází také, pokud vím poprvé, když budu rád samozřejmě za další typy, protože u těchto publikací je to trošku, jako já, řekněme, že antikvariáty mi pomohly více než databáze EBSCO nebo katalog Národní knihovny. Nicméně vychází Tibetská kniha mrtvých, vydávají Universalia, která se tedy zabývala spíše okultními vědami nebo hermetismem, nebo tak bychom to řekli. A vlastně jedná se tady zase o vliv vlastně Ivan Svensových publikací, které tedy jaksi překládal nebo převyprávěl Bardo Tedol, Milarepův životopis a potom vybrané texty s pomocí Kazi Dava Samdupa. Tohle to mělo naprosto zásadní vliv na jakékoliv. Toto bylo vlastně pokládáno v našem ezoterismu patrně za autentické tibetské texty a tak se s tím i pracovalo. Kdybychom trochu zabijeli do braku detektivní Karlsonův román Muž z Tibetu, zase koupíte za pár korun, doporučuji přečíst. Musik potom za války publikoval to svoje dobrodružství. On byl vlastně redaktorem takového odpočinkového časopisu, který měl sloužit pro dělnictvo a jak si lavíroval s tím, že se asi pokoušel publikovat věci, které by jaksi se líbily a zároveň ho politicky nekompromitovaly. Zase časopis Herberta Tichého, ale nemyslím si, že až tak jako vlivná věc. Za války zase opět Sven Hedin zažívá určitý revival, část jeho věcí vyšla podruhé a vlastně tohle to je asi takový taky zajímavý mezník lesného buddhismu z roku 48, kde už se tedy tibetský buddhismus i vlastně částečně Burn tematizuje, tam jsem vám dával ukázku. Také vzniká jaksi zájem o umění, který se rozvíjí a už začíná taková ta odborně muzeální linie. Tady je od Dagmar Malé Umění Orientu, takový velký sborník, kde už se dočtete i o Tibetu. Tady je ještě Rivierova ve stínu tibetských klášterů, mimochodem odkazuje na to i Mayring v té své povídce, kterou jsem vám dával do četby. Potom v 50. letech se začíná, prostě se tematizují jaksi ruský pohled, čili překládá se Aleksandrov, vychází Převalského cestopis, který nenašel jsem jakoby prvorepublikové vydání na rozdíl od Kozlova, nicméně zase prostě to má charakter takových těch dobrodružných líčení. Toto obecně pokládám za první překlad z tibetštiny, tibetanisty možná už trkle, je to vlastně původně Nagarjunův text, tedy sanskritský text přeložený do tibetštiny, který Pavel Poucha přeložil tedy z tibetštiny do češtiny a je trochu paradoxně prezentován jako mudrosloví tibetského lidu, což je samozřejmě otázka do jako možná trochu orientalistický pohled, že tedy ten tibetský lid jak je takový exotičtější, tak to mudrosloví k němu sedí lépe, ačkoliv šlo tedy o, řekněme, indickou buddhistickou filozofii, nebo... Jestli můžu. Samozřejmě. Vzhledem jako k historickým kontextu spíš očekával, ne, že jako jde o nějaký orientalizující krok, ale prostě, že jako vydávat za komunismu v 50. letech něco, co je lidové mudrosloví, je rozhodně jednodušší než nějaká buddhistická nauka. Jo, to je pravda, děkuju za poznámku, asi je to možné. Na druhou stranu tehdy jako začíná poměrně jako ty tibetské publikace jako se rozjíždějí a i to umění Asie si myslím a takovéhle věci, takové to odborné hodnocení by nebylo jako asi,
nemyslím si, že by prošlo takovou cenzurou tehdy. Ale na druhou stranu je pravda, že třeba, když se podíváme na ten Pertoldův spis o pověře, že tak tam asi tahle ta poplatnost, jo, asi bychom na ní neměli zapomínat. Děkuji. Potom taky se publikují vlastně tibetské věci, co tady jsou už u nás, to znamená sbírka Hanse Lédra, která je v Opově, tak tu vlastně tou se zabýval Lumír Jisl. Dokonce v rukopisu vzniká první česká učebnice tibetštiny od Kamila Sedláčka. Samozřejmě to se jako nebylo nikdy vydáno a tuším, že dnes, nebo podle toho, co jsem k tomu četl a slyšel, tak dnes by měla být uložena ten rukopis na SOASu. Vlastně potom se dostávají, že jo, v této době do Lhasy naši filmaři. Zajímavé je, že prakticky spolu s tím, jak je to publikováno, nebo skoro ještě předtím jsem měl takový pocit, než je to publikováno v češtině, tak to je publikováno i v jiných jazycích. Dokonce kdesi mám v knihovně norskou verzi té jejich fotografické publikace. A mimochodem se to objevovalo i v tibetanistických publikacích, ty jejich fotografie, a byla to prostě celá, jaksi Artia se to potom snažila tyhle ty obrazové publikace vlastně tisknout a vyvážet. Samozřejmě to bylo tematizováno i u nás. Vlastně v roce 58 vyšel ještě Bebův tajemný Tibet, to byl korespondent Rudého práva, který se dostal tedy také jaksi s výpravou pokrokových novinářů, jak se tehdy říkalo, do Tibetu, a v podstatě z toho tam je také citát, jenom tam je skutečně takový ten odsudek zase jako ideologický, nějaké zaostalosti, pověrečnosti a podobně. No, tibetské umění od Jisla vychází zase ty tibetské publikace Sísovi a Vanišovi, které jsou založeny hlavně na těch fotografiích, které jsou nesmírně zajímavé, nicméně určitá úvaha třeba o orientalismu, jaksi v jejich fotografiích a v jejich filmových dílech by mohla být také nosná nebo i zajímavá. Potom už jaksi ještě vychází jenom taková drobnost, cestopis Oldřicha Čecha. On už vyšel buď za první republiky, nebo ještě dokonce z Rakouska vyšel nějaký překlad. Já jsem ho bohužel nedohledal, nebo jsem byl jiný dohledávat. Nicméně zase taky taková, spíš pak už začínají vycházet tedy cestopisy. Ještě před kolem roku, tady ještě o ptácích opicích od Kolmaše, ale koncem těch 60. let v rámci jakého toho uvolnění zřejmě opět začínají vycházet takové věci jako MIPAM, a potom vychází i vlastně překlad Harerových 7 let v Tibetu, Ztracený obzor a další věci. Potom se to spíš odvrátí zase k cestopisům a vychází třeba i cestopis Ippolita Desideriho. Ještě vyšel, to bylo zajímavé, že to třeba nevadilo, tak vyšel Tajemný Mustang, protože to bylo tam vlastně, Paisl tematizuje i jaksi tibetský odboj proti tedy čínské komunistické nadvládě, kdy teda ta tibetská odbojová organizace Čušikangdu přežívala vlastně až do 70. let na území Nepálu v Mustangu. Vycházejí zase, tohle jako tematizuje zase cesty, hlavně nebo cestopisné věci. Potom ještě vychází Pokladnice moudrých čení, překlad Josefa Kolmaše, vychází Cibikovův cestopis, který je také nesmírně zajímavý, ale už se to omezuje na cestopisy. Ještě tady máme u nás, ještě jsem zmínil ty dva filmy, které jsme vám, kolega Hanker posílal, to byla taky poměrně zajímavé momenty, i když ten vlastně tam byla určitý vliv i cenzury a verze na festivalech, třeba té cesty vede do Tibetu se údajně lišila od té verze u nás, ale myslím si, nebo mám dojem z toho, s čím jsem se setkal, že je pokládána za nedochovanou, že se dochovalo to, co se promítalo v kinech u nás. Tak tohle je jenom takový přehled stručný letem světem a já předám Martinovi řízení a pokusím se jenom o několik shrnujících poznámek. Tak,
Teď už byste neměli vidět tu mou timeline. Já ji pak ještě, když tak ji zkusíme nazdílet na Teamsech. A já zkusím shrnout nějaké jaksi trendy a potom předám slovo Martinovi. U nás vlastně až do těch 80. let, ještě jsem zapomněl tematizovat, ono samozřejmě ta spiritualita spojená i s Tibetem a s Indií a s jogou a podobně, tak ustupovala jaksi do pozadí a byla takovou soukromou věcí, čili tady byli lidé, kteří se očividně jaksi tibetský buddhismus obdivovali spolu tedy s učeními Indie a dalšího a nějaké míře ho tematizovali. Napadají mě tři jména, která by stála za pozornost, a to je František Drtikou, Květoslav Minařík a Eduard Tomáš, kde tedy jaksi ten Tibet byl také vlastně tematizován a asi prožíván na té spirituální rovině. Samozřejmě tohle je poměrně těžké mapovat a bylo by to zajímavé a je to téma, které třeba i v naší religionistice jako docela bych řekl chybí. No a co se týče těch trendů, tak byl tady obrovsky silný vliv teozofie. Vlastně teozofické pojetí a výběry lidí, vlastně překladů nebo parafrází tibetských textů spojených s teozofií vlastně naprosto ovládly ten náš diskurs. Samozřejmě byly tady i věci v němčině a nebo samozřejmě mohl číst v určité míře kdokoliv i zahraniční literaturu, to, což samozřejmě potom tedy po roce 48 a za války byl trochu problém, ale předtím nicméně zdá se, že se tak jako příliš nedělo a že opravdu ten teozofický výběr, to znamená, jak už jsem říkal, kniha mrtvých, nebo takzvaná kniha mrtvých, Imhárepův životopis a o něch sedm textů, které potom tematizuje Květoslav Minařík, tak vys ukázka zase, co jsme vám dávali, tak to byl jako jaksi kánon pro české pojetí vlastně tibetské, řekněme, duchovnosti. Vliv kolonialismu nebo takového to orientalismu bych pokládal za poměrně malý a byl zde určitý vliv cestopisů, ale takový, řekl bych, zase buď takových těch jaksi s historickým zájmem, ale spíš těch romantizujících. Bylo poměrně málo odborných publikací a samozřejmě naši odborníci zaměřovali spíše na Indii, jako profesoři Pertold a Lesný. Tibetský buddhismus spíš v odborných kruzích měl takovou pověst určitého úpadkového, pověrečného, degenerovaného jevu a vlastně pokud se někdo věnoval buddhismu, tak to byla spíše teraváda. A vlastně Tibet se objevoval tedy hlavně v cestopisech, ezoterice a braku. Ale žil tedy spíše jako ona Shangri-La a muzeem se stal třeba koncem 40. začátkem 50. let a samozřejmě tohleto pojetí, jak si řekněme romanticko-ezoterické, přežívá potom spíše v, řekněme, soukromé sféře a vybují v 90. letech obrovské množství publikací například potom Květoslava Minaříka, Eduarda Tomáše a prostě vydávání zase znovu objevení teozofů a podobně. Vlastně ten politický zájem o Tibet pak také upadá, hlavně v druhé polovině 50. let po roztržce tedy z Čínské lidové republiky a Sovětského svazu, tak už vlastně se ztratil i ten kontakt, který do určité míry byl přímý a vlastně nějaké cesty potom začínají, řekněme, koncem 80. tady byla ještě myslím jedna taková soukromá expedice nebo výprava a začátkem 90. let potom v tom revivalu, o kterém bude mluvit Martin. Nicméně já bych se zdráhal to vlastně pojetí teozofické označit přímo za orientalismus a myslím si, že je dobré upozornit na to, že vlastně ten v tomto diskurzu nebyla podstatná věc, jako by ten Tibet. Tam byla celá řada vlivů, z kterých ten Tibet byl vlastně, když to tak řeknu, pouze jedním. Byť v rámci té jeho tajemnosti k němu bylo často odvoláváno, tak počet těch třeba zdrojů byl poměrně nebohatý. Čili je to jaksi takový paradox a potom lidé, kteří se tím zabývali jaksi osobně, soukromně bychom řekli, tak tam by asi je otázka, jestli orientalismus je ten správný jaksi metodologický nástroj, protože to byly do určité míry mystikové. Čili třeba Eduard Tomáš neměl problém vzpomínat na to, že vlastně se svou
manželkou a jak se její duchovní partnerkou setkal, jak v starověkém Egyptě, tak v Tibetu a podobně. Čili u takových to vlastně prožitků a osobních reakcí bychom museli pak říkat, že vlastně orientalizovali nebo zkreslovali do určité míry všechno a to by asi nebylo, jaksi na tom by nám ten koncept toho orientalismu a postkolonialismu, jak jsme ho řešili tady, nestačil. Děkuji a předávám slovo Martinovi, který to zase bude rekapitulovat a rozvíjet dál. Tak, díky. Já to nebudu protahovat, vypůjčil jsem si zde ten jeden slide z naší předchozí prezentace, respektive jeho část, to jenom abychom si osvěžili trošku, kde jsme vlastně přestali. A já bych rád řekl, že je potřeba si uvědomit několik věcí. Ta redukce Tibetu na jakýsi tajemný zdroj poznání se v Čechách udržela déle vlivem té politické situace. To znamená ztrátou kontaktu s anglofonním diskurzem v podstatě. Potom, a to už naznačil i Petr, ten omezený repertoár dostupných zdrojů těch teosofických interpretací, a to nejen tibetských motivů, je důvodem neustálé recyklace téhož materiálu. A naposledy musíme si také uvědomit, že ta autenticita těchto motivů nikdy nebyla vůbec cílem a ani tématem. A to obzvláště v případě toho tibetského buddhismu, tehdy mnohdy nazíraného jako jakási, řekněme, perverzní forma toho čistého, tehdy teravádového buddhismu. Jde tedy vždycky o to, jakým způsobem a jaké motivy jsou interpretovány. Vždy je zdůrazňována a mnohdy až přeceňována ta role interpretátora a to prý v souladu s indotibetskou rolí lámy, respektive gurua v té náboženské vrstvě. Ale právě u nás, nebo na západě, tato přidaná hodnota těch interpretátorů je tím, co utváří naše představy o tom jiném, a zde tedy tibetském. Ale to už ostatně uvádí i López ve své knize Prisoners of Shangri-La, na příkladu takzvané tibetské knihy mrtvých, kteráž to přejala název, byť falešný název té egyptské knihy mrtvých. Dostupné motivy a zdroje se tedy stávají nějakým stavebním kamenem, či by se hodilo říct projekčním plátnem pro názory a zkušenosti jedinců, neboť cílem těchto mystiků a dalších ezoterně orientovaných jedinců je zejména předání svého osobního prožitku, nějaká reakce na inspiraci či podnět a rozhodně to není vědecké poznání. A to je potřeba si uvědomit. Já jsem na tomto slajdu trošku parodicky, přiznám se, neboť jsem chtěl odlehčit druhou půlku této přednášky, přidal obrázek hry stolní, kterou si můžete samozřejmě zakoupit za 350 korun. Pointou této hry je, že procházíte Himaláji, sbíráte diamanty a vaším cílem je v podstatě dobít brány Tibetu nebo zakázaného města. Takže to jenom, abychom si to trošku vysvětlili a teďkonc už se pustíme do toho, jak naznačoval Martin Brouwen, do té čtvrté, poslední vývojové fáze toho diskurzu o Tibetu, která k nám přichází zejména v těch 90. letech a on ji nazývá Dharmala. Předtím, než tak ovšem uděláme, tak je potřeba se trošku na to podívat s odstupem a trošku si to zobecnit. Já jsem pro tyto účely vybral několik velmi užitečných termínů a prvním z nich je takzvané odkolouzlení světa od Maxe Webera. Pozor, nejde o nějakou invenci Weberovu. Naopak s tímto konceptem přišel již Friedrich Schiller na konci 19. století a hovoří o něm jako o důsledku nějakého osvícení a
Šlo by ho možná v obecné šíři charakterizovat jako přechod od mýtu k logu. Ovšem v tom Weberově pojetí už je jasná nějaká sekularizace a racionalizace a hlavně devalvace institucionalizovaného náboženství. Pozor, musím upozornit na jednu běžnou mýlku, že sekularizace neznamená ztrátu spirituality, nýbrž nějaký rozpad institucionalizované religiozity a konec jejího politického angažmá. Co bylo tou příčinou té devalvace? Byla to krize té katolické církve jakožto instituce a nejrůznější skandály, které se tehdy začaly vynořovat a spolu s tím ruku v ruce vlastně rozvoj protestantství. Já musím upozornit na například příchod unitářů do českého prostředí, to je mě hrozně milá jakoby církev, byť teda institucionalizovaná, ale s velice svébytným pojetím duchovna. K tomu odkouzlení světa nicméně. Max Weber zdůrazňuje, že lidé berou osud, nebo jsou schopni vzít osud do vlastních rukou a lze tedy existovat bez víry v našem životě. Jak si zapojuje tento koncept toho odkouzlení do širších tendencí, jako jsou modernita, globalizace, ale hlavně vědecko-technický pokrok a ta industrializace společnosti. Weber tedy nemluví o ztrátě božského, neoznačuje náboženství za mrtvé, Bůh tedy není mrtvý v tom ničeho slova smyslu. Odděluje ovšem náboženství od těch mocensko-politických záležitostí. On ho vyjímá z celospolečenského diskurzu a přesouvá ho do té privátní osobní roviny. Musíme mít na paměti ten rozdíl opět mezi náboženstvím jakožto institucí a nějakou lidskou potřebou po duchovním vyžití, která samozřejmě nemizí. Toto odkouzlení v nás může vyvolávat mylný dojem, že to duchovno, ta spiritualita je jaksi nadpozemská, že stojí mimo zbytek světa, stranou jaksi společnosti a všednodenní reality, ale jak si ukážeme, tak tomu rozhodně není, ale je to poněkud častá dezinterpretace tohoto odkouzlení světa. Jenom krátce zmíním, pokud vás toto zajímá, tak to dále rozpracoval ve frankfurtské škole Theodor Adorno a samozřejmě po něm Marcel Boschi. Doporučuji velmi se s tímto seznámit. Dále ta internalizace té spirituality, co tím v podstatě máme na mysli. Je to, o čem už mluví ten Weber a Thomas Luckmann tomu říká jaksi neviditelné náboženství nebo zneviditelnění toho duchovna. Já v tom možná vidím nějaké hledání niterních, nehmotných duchovních jistot v tom nejistém období první poloviny a vlastně i té druhé 20. století plné konfliktů a revolučních změn, neboť tyto niterné jistoty nelze člověku nějakým způsobem odepřít a jsou tedy rezistentní politickým represím. Co to ovšem sebou přináší, je jakýsi obrat k ezoterismu. Samozřejmě nesmíme zapomenout na ten antropocentrismus, tedy obrat ke člověku jako takovému, k individu. A projevují se tam nějaké tendence té orientalizace, jak tomu budeme říkat. Ale je důležité si uvědomit, že to není jediná tendence. Ještě k tomu jedna poznámka vlastně mě teď napadla. Ta internalizace a zde tedy privatizace té spirituality funguje jako takzvaná komnata ozvěn, ano, v angličtině echo chamber.
a pro mnohdy zveličené pojetí u toho Tibetu nějakého lamacentrismu v očích evropských interpretátorů, neboť si musíme uvědomit, že tehdy tibetskému buddhismu se neříkalo tibetský buddhismus, ale byl přiléhavě nazýván tedy lamaismem. Nyní ta privatizace té spirituality v podstatě souvisí s tou internalizací, ale projevují se tam ještě další tendence nějaké snahy odlišit se či přímo vystoupit z většinové společnosti, hledání alternativ, identifikace tedy já s tím, tedy mě s tím jiným. A samozřejmě nesmíme zapomenout na nějaký ten politický rozměr, zejména v druhé polovině toho 20. století, kdy ta privatizovaná, internalizovaná spiritualita má ten rozměr toho protestu, toho disentu proti převažujícímu politickému uspořádání. A nakonec je tady jistý ústup a invence tradice, která v tom 20. století silně zaznívá. Tu tematizoval Eric Hobsbawm a Ranger ve své knížce The Invention of Tradition. A řekněme, že nějaké to zklamání z toho známého, ale zároveň touha a i možnost poznat to jiné je silným motivátorem také. A za následek to potom má to, čemu Robert Woodnow říká, a Petr to již zmiňoval, patchworkové náboženství. Tedy já v tom jaksi vidím jiný název pro synkretismus, eklekticismus nebo brikoláž, jehož výsledkem je prostě určitá hybridizace těch spirituálních vlivů. Samozřejmě k tomu zobecnění je potřeba si přiznat, že v tom 20. století ten akademický zájem je v počátcích, je nějakým způsobem politicky omezován, ale zároveň je potřeba zmínit, že tím se přesouvá do i formátu nějakých bytových seminářů, kde dochází k míšení právě té akademické sféry, která předtím byla jaksi striktně oddělená od běžné společnosti nebo od té spirituální společnosti, duchovně prožívající, do těch bytových seminářů a dochází tam k potkávání a nějaké výměně těch názorů. A nakonec řeknu ještě to, že ten Tibet začíná být asociován právě s nějakými věcmi. Jednou z nich bývá právě to, co jsme měli na začátku, tedy tajemství, zaostalost a později také svoboda, a tím se z Tibetu vlastně stává jakýsi taký brand neboli značka. Já jsem si nemohl pomoct a vybral jsem si dva krásné snímky z webu výstavy Magický Himalaj, neboť ty tu patchworkovou spiritualitu, myslím, krásně zachycují, a já rád přemýšlím o Tibetu po tom roce 89 jakožto o nějakém doutnajícím uhlíku, který byl rozdmíchán v té době. Stačí si uvědomit, že dnes máme v naší české krajině poutní místa. Když jdete do Zoo Praha, můžete narazit na tibetskou svatyni a tak dále. To, o čem jsme doteď hovořili, totiž o nějakém tom vyčlenění toho a internalizaci toho té spirituality mimo společnost, musím říct, že není až tak pravda, nebo já to tak aspoň úplně necítím, neboť to duchovno značně souvisí s politickým, ekonomickým prostředím, ve kterém se samozřejmě pohybujeme, a promítá se do něj také samozřejmě aktivismus. V tom případě toho Tibetu jsou to hlavně lidská práva anebo jakási zelená politika. Já tady jenom chci zmínit, že vlastně ten pojem svobody, té demokracie, který k nám v těch 90. letech přichází z
ze západu, už v sobě obsahuje zajímavou jakousi příchuť toho Tibetu. A je potřeba říct, že... pardon, já jsem si tady totiž připravil takové výňatky ještě trošku. Ano, že vlastně ta svoboda, která k nám přicházela, tak už obsahovala tady ten Tibet. A vznikla tak jakási poptávka, na kterou to nově zavedené fungování našeho kapitalistického trhu, tedy pohotově zareagovalo aktuální nabídkou, která ovšem také byla přebíraná často ze zahraničí. Nabídkou takzvané privatizované spirituality, která se už jaksi po desetiletí utvářela v západních zemích v jakýsi, řekněme, produkt. U nás je potřeba samozřejmě zmínit to velmi specifické, tu velmi specifickou roli Tibetu díky Václavu Havlovi a jeho vztahu s Dalajlámou. Máme u nás ostatně nespočet neziskových organizací a v těch 90. letech vlastně Dalaj Lama byl pozván Havlem v roce 90 poprvé do České republiky. Oba byli nominováni na Nobelovu cenu, tedy Dalaj Lama ji nakonec získal. A ty 90. léta jsou vlastně do toho ještě začínají míchat jaksi ten skutečně popkulturní vliv, neboť z toho Hollywoodu v roce, to jsem říkal v minulé přednášce, 1997 přichází film Kundun a samozřejmě skvělých 7 let z Tibetu s Bradem Pittem v hlavní roli. A v této době, v těch 90. letech, je potřeba uvažovat o, nebo uvědomit si, rozdíl mezi tradičním institucionalizovaným náboženstvím, tedy církvemi, nějakými importovanými náboženskými novými hnutími, o kterých hovoří například Zdeněk Vojtíšek, a potom individuálními mystiky a tou jejich patchworkovou spiritualitou, která právě obsahuje některé tendence z toho tibetského kontextu nebo některé inspirace. Jak se to dá zkoumat? No například na knižním trhu, kde po jakémsi vydávání samizdatů a překladech zahraniční literatury, uvědomíme si například Lobzam Karampu, který vychází anglicky v roce 56, v Čechách až v roce 92 poprvé, tak přichází ten rok, řekněme, 94, který se zdá být nejvíce plodným, protože vychází ty Minaříkovo texty a do Čech přijíždí Lama Ole Nidal a také vychází Kelderových 5 Tibetanů, to je to cvičení vlastně. Eduard Tomáš na sklonku svého života vlastně v roce 2001-2002, kdy, jak si ta, řekl bych, Tibetománie vrcholí, možná tak vyprodává dokonce Lucernu a musíme si uvědomit krásné, že v 90. letech, early 2000, v televizi frčí hodně cestománie, v 90. taky vznikají adventurní cestovní agentury jako Livingstone a tak podobně. Protože nás trošku tíží čas, tak já takhle přeskočím a nebo toho trošku vynechám a rád bych ještě řekl, že druhým způsobem, jak je možno vlastně vidět to propojení nebo ten návrat toho možná vybublání toho duchovna zpět do celospolečenského diskurzu je pomocí zkoumání materiální kultury, tedy obchodu a služeb, které se v tom kapitalismu masivně rozvíjejí. Pozor, jenom upozorním na rozdíl ezoterie a ezoterika. Ta ezoterika má jaksi trošku pejorativní charakter, no, ale uvědomme si třeba, když se projdete po Praze, tak kolik těch různých ezoobchůdků, obchůdků s orientálním zbožím nebo spirituálními potřebami vlastně existuje a krásným příkladem budiš
v židovské synagoze na Smíchově u nákupního centra se můžete jít podívat, zakoupit si knížky, čajové potřeby, čínská sošky čínských božstev, draků, tibetské vlaječky a tak podobně. Mimochodem, zrovna dnes ráno, když jsem se probudil, tak na Facebooku včera večer teda probíhala diskuze o výběru tibetských misek a tibetské mísy si myslím, že jsou takovým zářným příkladem toho Tibetu nebo těch ozvěn Tibetu v tom západním spirituálním diskurzu. Musím zmínit, že to samozřejmě s Tibetem tyto mísy nemají mnoho společného, ale Samuel Grimes to hezky vlastně shrnuje ve své publikaci, kdy říká, že tibetské zpívající mísy se staly skutečnou komoditní verzí té tibetské spirituality. Snadno zabalitelnou, prodejnou a distribuovatelnou na globálním i online tržišti. Myšlenka, že zvukové vibrace mísy dokážou snadno poskytnout nějaký druh duchovní transformace, zhušťuje stovky let trvající tradici do jediného snadno dostupného tripu či zvuku. Tím samozřejmě tematizuje Learyho text, který u nás vycházel v roce 99, Psychedelická zkušenost, příručka na podkladě tibetské knihy mrtvých. A k těm motivům převzatým z Tibetu, které u nás asi nejvíce rezonují, tak já jsem tady vlastně vypsal tři, tedy reinkarnace, meditace a nějaké to vedení, chcete-li coaching v novodobé terminologii, že ano. A tyto tři aspekty jsou takové asi nejsilnější. V rámci těch služeb toto samozřejmě zapadá do širšího kontextu, kde ta spiritualita se mísí s léčitelstvím, s různými formami terapie a tak dále. A opět, když se na to podíváme, a to je třeba ten příklad toho buddhismu v podání Lama Ole Nidala, který je u nás velmi populární, tak vlastně jde o jakési vybrání těchto motivů a jejich začlenění do praxe běžného života západěna. Ano, což znamená, člověk pracuje, ráno by si měl před prací od 9 do 5 chvilku zameditovat, po práci třeba taky, dá se tím vyčistit obývák a nějakou terapii a zvukovou třeba a tak dále. Takže to jsem jenom chtěl zmínit a v posledních letech vlastně se do toho přimíchaly u nás dva pojmy a to je potřeba si uvědomit, tedy well-being a mindfulness, které jaksi s tou meditací tvoří takový jeden zajímavý guláš. A to je v podstatě asi všechno. A teď tedy ten poslední závěrečný slide. Je to vůbec orientalismus, to, o čem se tady teď zbavíme? No, je potřeba si uvědomit, že zde není žádná touha po nějakém zmocnění se nebo ovládnutí toho Tibetu. A že Tibet, jak už Petr říkal, je pouze jedním z těch inspiračních zdrojů. Východní moudrost obecně v 90. letech masivní takzvaná keltománie, americké vlivy, nějaký eklektický šamanismus a přírodní léčitelství, to všechno se zde mísí do té patchworkové spirituality a ta se vyznačuje jakousi interpretační svobodou jakýchkoliv užitečných motivů. Já jsem to zde s pokusem o vtip nazval tedy nediskriminuji, tedy synkretizuji a tím se vlastně tvoří jakési spirituální tržiště. To není termín, který bych si vymyslel. Spirituální tržiště, to je termín široce používaný. Já ovšem mám možná raději jakýsi spirituální all you can eat buffet, což mi přijde takové možná trošku přiléhavější. A dobré je si uvědomit, že právě žádný z těch vlivů zdrojů tam úplně nevystupuje. Ta nabídka v rámci toho bufetu nebo tržiště, chcete-li, je zcela
nivelizovaná a je na každém z nás, aby si vlastně v tom akcentoval to, co je nám nejmilejší. A naposled, jestli je to orientalismus, no, ten Tibet zůstává němý. To samozřejmě si je pravdou a je i v té spiritualitě reprezentován z našeho úhlu pohledu naším tematickým výběrem a to tak, aby korespondoval s nějakými našimi očekáváními. V tomto ohledu musíme to tam jakoby přiznat si to, že to tam zaznívá. Pokud by vás tohle jakoby dále ještě zajímalo, tak vřele doporučuji nejen publikace toho Zdeňka Vojtíška nebo jeho časopis Dingir v roce 2020, to, jak jsme tam s Petrem přispívali, tak to bylo číslo 3. A celý ten časopis je věnovaný vlastně Tibetu v české společnosti. Je tam i přehled těch neziskovek a tak dále. Vřele doporučuji ke čtení. A té české spiritualitě, tomu konceptu toho tržiště, tomu se například zabývá, tím se zabývá Zdeněk Nešpor. Skvělé články píše, tak doporučuji. A jelikož už jsem hovořil příliš dlouho a Martin Blahota pro vás má ještě nějaké sdělení, tak já jsem si nakonec dovolil takovou vizualizaci té patchworkové spirituality, kterou bych teďkon jaksi chtěl nechat zaznít jako poslední slide vlastně našich setkání. Tak a to je za mě asi vše. Já děkuju moc za pozornost a teďkon bych klidně předal slovo Martinovi a nechal tam tento ilustrační obrázek, pokud se na mě nebude zlobit, že mi přijde extrémně tematický. Děkuji za pozornost. Děkuji za slovo, takže všichni se teď určitě můžou zamyslet teda nad tím, jak souvisí spiritualita s orientalismem při pohledu na tento obrázek a já bych u toho rád řekl několik závěrečných poznámek, protože se jedná o poslední přednášku. V tomto předmětu jsme demonstrovali řadu přístupů, které svým způsobem reagují na dílo Edwarda Saida. Na příkladech francouzského vnímání severní Afriky, britského vnímání Tibetu, evropského stvárnění Ruska a české reprezentace Indie a Tibetu jsme představili možné přístupy k reflexi klasického orientalismu v tom saidovském smyslu, tedy reflexi způsobu, jakými toho druhého vnímají obyvatelé zemí, které bývají běžně označované jako Západ. Díky zaměření na různé regiony jsme se seznámili se studiemi, které reflektují soužití s tím druhým v odlišných podmínkách a perspektivách. Jednou z podstatných inovací, které tyto studie přinesly, je poznání, že byť koncept orientalismu vznikl na Západě, existoval stejný fenomén i v neevropských zemích, často v těch, které expandovaly. Detailně jsme analyzovali případy orientalismu japonského a tureckého, jehož objektem byla etnika sousedící s japonskou a osmanskou říší. A zmínili jsme také existenci tohoto fenoménu v Číně anebo v dalších zemích. Z toho mimo jiné vyplývá také podstatné zjištění, které právě ty přednášky naše demonstrovaly, totiž skutečnost, že Asiaté nebyli jen jakýmisi pasivními příjemci západních orientalistických myšlenek, ale byli často schopni vyprodukovat třeba svůj vlastní aktivní orientalismus. Aktivní role neevropských obyvatel však nespočívá jen v tom, že si v některých případech osvojovali orientalismus, pak ho reprodukovali a uplatňovali ho vůči jiným. Aktivní role neevropských obyvatel Blízkého východu i Asie spočívala také v tom, že se vůči západnímu orientalismu stavili vlastní rétorikou. Vůči orientalismu se stavili například pomocí nacionalismu, ale také rétorikou panaziatismu, o kterém jsme hovořili, který lze chápat jako kontranarativ orientalismu. Předmětu se tak podle mého názoru podařilo představit, jak klasické studie navazující na saidovská postkoloniální studia, tak i přístupy, které problematiku nahlížejí z jiných perspektiv a ukazují tak realitu ve větší komplexnosti.
A nakonec bych nicméně chtěl vyslovit několik kritických poznámek, které se pokusí vystihnout slabiny většiny prezentovaných přístupů, nad jejichž odstraněním bychom se měli do budoucna zamýšlet. Je třeba přiznat, že jsme se většinou bavili o elitách, což podle mě samo o sobě není vůbec špatně. A vlastně bez porozumění uvažování elit bychom byli zcela ztraceni. Nicméně pokud se chceme o orientalismu bavit pořádně, měli bychom se zbavit nacionalistického narrativu, který dějiny prezentuje jako dějiny elit. Když tedy uvažujeme o když dnes uvažujeme o Osmanské říši nebo Japonské říši, o Alžírsku nebo o Tibetu, tak si často představíme právě ty vzdělané elity, které uměly psát. Jejich politiky, intelektuály, případně vzdělané duchovní. A tyto elity v naší představě tvoří takzvaný národ. Je ale třeba mít na paměti, že takový zkonstruovaný národ tvořil třeba jen 1%, 2%, 3% obyvatelstva té celé říše nebo státu. A pokud se tady chceme bavit o orientalismu, je vhodné zbavit se nejprve této ustalené představy národa. Myslím, že toto by mohlo být poučení pro nás všechny do budoucna. Měli bychom se více snažit myslet na ty znevýhodněné, potlačené, subalterní. Je třeba uznat, že co se teorie a metodologie týče, byl poměrně náročný už i tento náš seminář, který, jak jsem zmínil, vlastně řadu těch zavedených pojmů a postupů problematizoval. V našich budoucích úvahách je ale třeba klást si ještě o něco vyšší cíle. Jinými slovy, naše závěry o orientalismu jsou často závěry jenom o těch několika procentech obyvatelstva daných areálů. Je to sice extrémně významné procento, ale pořád jenom procento. Je tady vhodné inspirovat se přístupy a metodami, které se snaží pojímat i ty neprivilegované, jako jsou například subalterní studia, feministická kritika nebo přístupy, které například odmítají zjednodušené dělení na tradici a modernitu, zdůrazňují naopak kontinuitu a podobně. Takové přístupy totiž dokáží odhalit význam aktérů, které nacionálně stavěná historiografie přehlíží. A takový přístup nám nakonec umožní i lepší chápání všech důsledků kolonialismu a orientalismu. A na závěr bych chtěl ještě poděkovat všem vyučujícím, že se svých příspěvků zhostili velmi pečlivě a inovativně.